Tereza Martincová v semifinále tenisové extraligy porazila Brendu Frohvirtovou ve třech setech. Jak jste viděla tento zápas? Tak musím říct, že Brenda hraje výborně na to, kolik je, jako, tak jsem koukala, i když jsem to slyšela, tak ze začátku byla jako moje chyba, že jsem do toho šla, tak jako, nechci říkat, že bych to podceňovala, to vůbec ne, ale musela jsem se jako na to trošku zvyknout, takže jsem to nesměla podcenit a vlastně hrát, vlastně jak jako hraju, i když mě trošku jako limituje bolest ruky, takže jsem samozřejmě třeba nemohla naplno servírovat, s forehandem jsem měla problém, ale celkově jako nebylo to jednoduchý. Včera se hrála velkou bitvu proti Kateřině Siniakové, po 2,5 hodinách šlo na ní vidět nějaký omezený pohyb? Omezený pohyb to jako nemůžu úplně říct, přece jenom ještě jako je mladička, takže jako se bude hodně vyvíjet, bude se, já nevím, jak se hejbe normálně nebo ne, takže jako, ale že by přišlo mi, že se snaží jako běhat na všechny míče, neměla tam žádný, že by jako něco bylo, může vědět ona, ale mně to nepřipadalo. Co se potom změnilo po tom prohraném prvním setu, když jste víceméně poté dominovala? Trošku jsem přijala to, co mě jako limituje, protože jsem zbytečně jsem vlastně se hledala jako co mám hrát, snažila jsem se to zbytečně urychlovat, pak jsem se jakoby sklidnila, hrála jsem s tím, co mám. Jak byste vůbec porovnala vaše tady působení proti Kateřině Siniakové a Brendě Frohvirtové? Celkově ten povrch, jak říkám, tady je takový zrádný, že se smazává jako ty rozdíly veškerý, přece jenom jsme všichni v přípravě, jo, takže jako nemáme natrénováno, jsou to takový jako tréninkový zápasy, což je super takhle před turnajema, než jako začnou, ale snažím se to brát, že jako dobrý trénink, vlastně je to zápas, takže svoje působení, nevím, vyhrála jsem 2 zápasy, uvidíme, jak to půjde dál. Ve druhém se to tam přihodila taková nevídaná situace, kdy Brendě byl připsaný 15 poté, co, nebo vám byl připsaný 15 poté, co Brenda získala vítězný úder, mohla byste se k tomu vyjádřit trochu? To se trošku stane, rozhodčí se asi přehlídnul, že měl tam u sebe třeba napsaný jiný skóre. Já jsem mu říkala samozřejmě, že to tak není, protože to, takže tohle jako všichni samozřejmě víme, to stejně nepotřebuje se úplně nesmyslně dohadovat, takže tam měl samozřejmě jakoby připsaný už předtím, tam nešlo o ten balon, který ona vyhrála, ale protože podle mě měl tam blbě napsaný to skóre i předtím. Poté, myslím, že to bylo ještě ve druhém setu, kdy jste tam upozorňovala na pohyb nějakých diváků nebo podobně, můžete se k tomu taky vyjádřit? Tam bylo jenom, že tam stál kameraman nahoře vlastně vzadu na baseline a zvednul se a začal se tam jako hejbat ve výměně. Já jsem říkala, že samozřejmě jsem si ho všimla, takže jsem jenom poprosila, jestli by se jako mohl přestat hejbat, nebo protože přece jenom, když jako se vám někdo hejbe přímo nahoře za baseline, tak to vidíte, takže je to takový jako neúplně příjemný. Jak vám osobně vadí nebo nevadí, když lidé třeba chodí během přestávky nebo pozdě do výměny a pak trochu ruší tu hru? Já se snažím to vlastně brát, takže jakoby s tím nic neudělám, že pokud se to stane. Já si myslím, že v tenise by se to dít nemělo, protože přece jenom se snažíme mít jako to periferní vidění a vlastně soustředíme se na ten balon. Není to jak v některých ostatních sportech kolektivních, kde vlastně se jakoby může pohybovat, protože ten tenis je v tom hodně specifický, že se musíte fakt soustředit na ten balon, rychlý reakce a když vám tam jakoby někdo začne chodit, nejde o to, že byste se na ně otočila, ale vnímáte ten pohyb. Takže já se to snažím neřešit, protože říkám, co s tím udělám, neudělám s tím nic, ale určitě to příjemný není. Nejde tam teda o ten samotný ruch? Ruch nejlepší je samozřejmě, když je klid, když se na to můžete soustředit, ale já si myslím, že silný sebevědomý hráč se těma věcma nenechá rozhodit. Teď jste se nenechal rozhodit? No, snad ne.